první pohled klidné místo v srdci Drahanské vrchoviny. Na druhý příležitost, která se už nikdy nemusí opakovat. Vítejte v penzionu u Petra v obci Suchý. Nachází se pouhých 5 kilometrů od Boskovic, obklopený krásnými lesy, čerstvým vzduchem a panenskou přírodou, která funguje pro hosty jako magnet. Jen pár minut odtud se nachází sušský rybník, takzvaný Sucháč s rozlohou 6 hektarů. Má nádherné písčité břehy, kvalitní vodu, možnost projížděk na lodkách, koupání a rybolov. Ve výšce 661 metrů nad mořem tu máte klima, které funguje jako benefit samo o sobě. Penzion stojí na pozemku o velikosti 1 hektaru, doplněný vlastním rybníkem. Dva velké altány a jeden krytý již dnes slouží pro oslavy, svatby a firemní akce. Celý areál má funkční základ, ale je znát, že čeká na nový impuls. Přízemí skýtá kuchyni, bar, restauraci s terasou zhruba pro 20 lidí a vnitřní prostory pro 30 lidí. Pro větší soukromí můžete také využít uzavřený salonek o kapacitě 40 hostů. V patře pak naleznete 7 pokojů, 2 a 3 lůžkových s možností přistýlek. Součástí je i oddělený byt o velikosti 50 metrů čtverečních a na zahradě se pak nachází oddělený výměnek. Dispozice dává smysl. Standard už ale neodpovídá dnešním nárokům. A právě tady začíná to zajímavé, protože tohle místo není o tom, co je dnes, ale čím se může stát. Představte si kompletní rekonstrukci, která promění penzion v moderní boutique retreat. Designové pokoje s přírodními materiály, velkými okny a výhledem do zeleně. Privátní wellness zóna, sauna, výřivka a ochlazovací jezírko zasazené do krajiny. A kolem něj několik luxusních chatek ze dřeva a skla, samostatné, intimní, s výhledem na vodní hladinu. Ráno světlo procházející skrz sklo, večer se interiér mění v jemně nasvícený bod uprostřed přírody. Každá chatka jako vlastní malý svět, ideální pro páry, víkendové pobyty nebo prémiové hosty, kteří hledají klid a soukromí. Altány přeměněné na stylové eventové zázemí pro svatby a večerní rauty pod světly. Venkovní zóna s lehátky, barem a klidovou atmosférou u vody. Tohle místo má ideální kombinaci pro 3 silné pilíře. Luxusní víkendové pobyty, svatby a firemní akce. Soukromí, dostatek prostoru, vlastní voda, příroda. A zároveň dostupnost z větších měst. Přesně to, co dnešní klientela hledá. Zážitek, nejen ubytování. K tomu připočtěte moravský kras s jeskyněmi, výlety, hrady a zámky v okolí. V létě voda a lesy, v zimě běžkařské trasy. Celoroční destinace bez kompromisů. A pak je tu ještě jeden rozměr, název u Petra. Sen, který někdo dokázal proměnit ve skutečnost. A nyní nastává nová kapitola dalšího života. Možná nevidíte úplně dokonalý stav, ale pokud vnímáte tu příležitost, pak se právě díváte na místo, které může být zcela výjimečné.